Tohle je nelítostná tropická džungle. A tohle jsem já. Bojující o holý život jen pár sekund potom, co jsem se tu objevil. A jak jsem se sem vlastně dostal? Všechno to začalo jedné bouřlivé noci. Zrovna jsem vyrážel na výpravu do Nedru. Nic neobvyklého, měl to prostě být večer jako každý jiný. Ovšem potom se stalo něco, na co do smrti nezapomenu. Do portálu totiž uhodil blesk. Když jsem na druhé straně vyletěl z portálu, spadl jsem po hlavě přímo do jezera. Ani jsem se ale nestačil zpamatovat a už mi šlo o život. Ono jezero bylo totiž plné piraní, po jeho březích leželi krokodýly a aby toho nebylo málo, k tomu ještě lilo jako z konve. Ani jsem se ale nestačil rozkoukat a jeden z krokodýlů se po mně hned rozběhl. Rychle jsem tady popadl meloun a vzal nohy na ramena. Dámy a pánové, vítejte u videa Přežil jsem 100 dní v tropické džungli. Tento posvátný prales je ovšem domovem prastarých domorodých kmenů, nebezpečných zvířat a hromady dalších věcí, které vás chcou otrávit, sežrat, anebo prostě zabít jen tak pro radost. A tomuto všemu navíc budu čelit v Minecraft hardcore, takže pokud jenom jednou umřu, je všechno ztraceno. Dokážu v této nehostinné divočině přežít? To a mnohem více se dozvíte, pokud video dokoukáte až do konce. Tahle videa zaberou spoustu času a hrozně moc práce, takže budu moc rád, pokud tady dáte like a přihlásíte se k odběru. Teď už se ale pohodlně usaďte, protože právě začíná 100 dní v tropické džungli. Po chvíli, když konečně přestala ta strašná bouřka, ukázalo se, že džungle je sice nebezpečné, ale zároveň také krásné místo. Všude kolem totiž byla spousta zvířat. Viděl jsem gorily, slony, tyhle malé opičky. Nicméně můj optimismus mě zase velice rychle přešel. OK, takže tady jsou prostě rostliny, které mě můžou sežrat. Super. Téhle té přerostlé a dále jsem se teda obloukem vyhnul a zaměřil se natěžit nějaké to dřevo. Najednou se ale kolem mě začaly slízat tíhle mívalové. Napřed tam byl jenom jeden, ale po chvíli tam byly hned tři. Očividně byli hladoví a tak jsem každému dal po kousku melounu. A podívejte se na to, oni si ho prostě šli opláchnout v řece. Jo, jestli žijou mívalové v džungli, si nejsem úplně jistý, ale to budeme ignorovat. Vyrobil jsem si tedy základní nástroje a hned jsem je taky vylepšil na kamenné. Zanedlouho jsem také zabil svého prvního creepera, za což jsem od těchto slonů sklidil celkem potlesk. Vzal jsem ještě nějaké další dřevo, abych se mohl bezpečně dostavit k portálu, aniž bych u toho byl sežran krokodýlem nebo piraněmi. Nicméně, když jsem se k portálu opět dostal... Ne, on je zavřený! No tak to je skvělý. Co tedy mám jako teďka dělat? Jelikož se začalo stmívat, nejlepší možností pro mě bylo si jít zakopat pod zem. Poměrně rychle jsem našel tuhle jeskyni, která byla plná nejen ironů, ale taky těchhle švábů, byly doslova všude. No a já samozřejmě chtěl vědět, co z nich dropuje, a tak jsem zabíjel jednoho po druhém, až jsem došel k tomuhle. Byla to obří podzemní jedovatá stonožka. Jo, jedno kusnutí od téhle věci a můžu si jít klouzat, takže jsem ji opatrně obkopal a vypořádal se s ní. Jediné, co po ní zůstalo, bylo pár nohou. Následující den ráno jsem se tedy rozhodl jít prozkoumat druhý břeh jezera. Byl tu ale jeden problém. Mluvíme o tom samém jezeře, do kterého mě portál vyplivl a málem mě v něm sežrali piraně. No tak teď to bylo trochu naopak. Ale tak piraní steak neodmítnu. Následně jsem se přeplavil na druhý břeh řeky a tam jsem vyřídil svou první masožravku. A pak jsem taky zjistil, že tahle zátoka byla plná humrů. No, takovou hostinu tady přece nenechám. Když jsem teda konečně nachytal věci na večeři, vypravil jsem se hlouběji do džungle, nicméně po chvíli jsem si mezi stromy někoho všiml. No a jelikož jsem nenápadný asi jako hovno na lopatě, tak si taky velice rychle oni všimli mě. What the fuck, kámo, no tak to otáčím. Co to je? Utíkal jsem jak nejrychleji jsem uměl, ale tihle týpci to nevzdávali a zahnali mě až zpět k řece. Moje záchrana byla až to, že neumí plavat. Uprostřed řeky si mě ale po chvíli opět začali všímat krokodýly a tak mi opět nezbylo nic jiného, než se znovu zakopat pod zem. Po nějaké chvíli jsem našel další jeskyni a taky svůj první diamant. Jeden diamant. Nicméně opodál jsem našel stonožky a to hned dvě. Jo, a pamatujete si, co jsem říkal s tím kousnutím? Když jsem se konečně se stonožkami vypořádal, měl jsem dohromady už 7 jejich nohou. No a z těch se dají vycraftit tyhle stonožkový kalhoty, které mi umožňují lézt po stěnách. No a zároveň jsou taky lepší než ironový gatě. Takže to máme dvě mouchy jednou ranou. Potom mě ale napadlo, že vlastně když můžu lézt po rovné stěně,
Můžu tím pádem lézt a i po stromech. Vylezl jsem teda z jeskyně, abych to šel zkusit a uviděl jsem tohle zvláštní světlo. A u řeky jsem potom uviděl svoje staré známé. Všiml jsem si, že jednoho z nich ve vodě asi natáhlo a dokonce z něho vypadla maska. Nicméně hned na to si oni také všimli mě a to by dalo pádný důvod vyzkoušet lezení po stromech. To naštěstí fungovalo, no a když se nikdo nedíval, popadl jsem masku a uplaval pryč. Třetí den ráno jsem našel nějaké ovce a při dalším průzkumu džungle jsem uslyšel tohle. Za stromem u jezírka spal tygr a já ho vzbudil. Okej, hodná kočička, vem si maso a všechno bude dobrý, tak. Naházel jsem mu všechno maso, které jsem u sebe měl, ale zdá se, že ho to moc nezajímalo. Jen se líně protáhl a šel si svojí cestou. Hej, vole, vem si to. Po chvíli mu ale došla trpělivost. Ne, pusť mě, dělej, utíkej. Utíkal jsem džungli co nejdál od toho místa, ale se sumrakem jsem spoza stromu uviděl světlo. Byla to vesnice těch domorodců, co mě předtím napadly, ale jelikož jsem teď měl jejich masku na sobě, mysleli si, že jsem jeden z nich. Uprostřed vesnice stála podivná kamenná stavba a za ní se tyčil majestátní trůn, na němž seděli jejich vůdce. Barako, pán slunce. Barako tyto lidi a vesnici chránil, výměnou za to, že ho uctívali jako boha, ale hlavně pro něj těžili zlato, které bylo následně skladováno v podzemních komnatách oné kamenné věže. Jasně no, brácho, líp bych to neřekl. Dokonce jsem také zjistil, že dokud mám na sobě tuhle masku, můžu s místními domorodci dokonce obchodovat. Hej, jakoby nejsem si jistý, ale myslím, že puto neznamená nic hezkýho. Ještě jsem si tady pokecal rychle s novýma felákama a začal jsem se stavbou mého přístřešku. Čtvrtý den jsem strávil zabydlováním a taky jsem začal kopat základy pro důl. Pátý den z rána jsem ale z vesnice slyšel podivné zvuky. Šel jsem se tedy podívat, co se stalo. Barako se zdal dost naštvaný a krom toho, že hulákal hlasitěji než obvykle, osílil na jednoho z domorodců nějaká divná kouzla a tak říkám: hej, nech ho, vole. No a hned jsem taky jednu dostal. Tohle se mi vůbec nelíbilo a tak jsem si řekl, že Baraka sesadím z jeho trůnu. Teda až po tom, co ho okradu. Pomocí souřadnic jsem se tedy prokopal ze svých dolů do jeho podzemní svatyně a z povrchu jsem stále slyšel Barakův hněv, který utichl až s výkřikem dalšího nevinného vesničana. Takhle to dál nejde. Byl jsem odhodlán tyto lidi osvobodit. No, moje odhodlání se velmi rychle změnilo na boj o holý život. V pohodě, mě si nevšimejte, jako bych tu nebyl. Pomalu ale jistě jsem postupoval dungeonem a všiml jsem si, že čím hlouběji se dostávám, tím silněji jsou tato patra chráněna. Takže dole se musí skrývat něco opravdu velkého. Jo, fuj, já zombíci se sekérkama, no tak to nashledanou. Bylo mi jasné, že s mými současnými věcmi nemělo absolutně žádný smysl pokoušet se dobývat spodní patra dungeonu. A tak jsem v okolních jeskyních vytěžil, co se dalo, a vykopal se nahoru. Zbytek sedmého dne jsem strávil sháněním jídla, a pak jsem si všiml, že na mé plošině vyrostla tato masožravka. Takže bylo potřeba odplevelit. Osmý den ráno jsem zjistil, že můžu dokonce tradovat se samotným velkým šéfem. Za 7 zlatých bloků, překvapivě, nabízel Baraku propůjčení svých schopností ovládání slunce. Jelikož jsem ale bloků měl jenom 6, rozhodl jsem se vzít si 7. blok z rozpadnutého portálu poblíž vesnice. A tenhle týpek si to vzal osobně. Zatímco mě pořád mlátil, jsem si od Baraka koupil jeho požehnání. To jsem si nevymyslel, tak se to opravdu jmenuje. A také jsem si od místních koupil tento fajnový oštěp. Pokračoval jsem v dobývání dungeonu a když jsem se z něj 9. den vykopal, byl jsem uprostřed jezera, které bylo plné krokodýlů. A tak jsem jednoho po druhém začal smažit. Desátý den byl den nových přátelství. Krmil jsem tyto slony, kteří se z toho radosti roztočili. Seděl jsem na kapibaře. A opicím jsem naházel banány. Jak si frčí. Zašel jsem si k Barakovi obnovit sílu slunce a vyrazil k jezeru smažit další krokodýly. A tohle bylo ofous.
U jezera jsem strávil celý den, a to z jediného důvodu. Tito krokodýly totiž dropovali krokodýlí šupiny, ze kterých jsem si 11. den mohl konečně vykraftit chestplate. Ten je přibližně stejně silný jako diamantový a navíc mi taky umožňuje velmi rychle plavat ve vodě. A tak jsem se stal mužem pokrytým v šupinách. Také mi úplně došlo jídlo a tak jsem se rozhodl založit menší farmu na brambory a mrkve. Pořádně jsem rostlinky napumpoval čistým testosteronem a opět jsem se vydal dobývat baraků v dungeon. Postupně jsem se dostával do nižších a nižších pater, což sice znamenalo lepší loot, ale také daleko větší nebezpečí. Také jsem od jednoho ze skeletonů získal celkem dost dobrý luk. A potom jsem málem umřel. Ty krásu! To kolik jich tu proboha je? A pak znova? Okej, čas to zabalit. A to už jsem toho měl opravdu dost a tak jsem zamířil k povrchu. 13. den jsem jezdil na slonovi. Pokecal jsem s místními a konečně jsem se pustil do stavby své stromové budky. Tím jsem pokračoval až dlouho do noci a 14. dne ráno mě vzbudil neznámý řev. Tohle byla Naga. Mýtický zelený drak plivající kyselinu, který je navíc téměř nemožný čímkoliv trefit. Nakonec jsem ale Nagu přece jen trefil a dokonce dropla tenhle jedovatý zub, ze kterého se dá vykraftit tahle dračí dýka, která je ale v porovnání s mým současným mečem celkem k ničemu. Vedle vesnice jsem našel tohle obří mraveniště a tak jsem jako správný scout po něm začal hned skákat. Naštěstí vypadalo opuštěné a tak jsem se rozhodl, že ho celé rozkopu. Ještě že jsem tak ale udělal. Z několika bloků mraveniště totiž vypadly mravenčí larvy, pomocí kterých můžu založit úplně nová mraveniště. A tak jsem si je samozřejmě vzal. Celý 15. den jsem pracoval na svém novém obydlí a v noci jsem si za vesnicí všiml spícího páru tygrů. Vzal jsem tedy nějaké maso a snažil jsem se je přesvědčit, že spolu můžeme v klidu vycházet. Ale jeden tygr už se rozhodl jinak. Vidíte ty červené oči? Vidíte to? To je tygr. Jakmile já slezu dolů, tak po mně skočí a je po mně, takže... Když druhý tygr viděl, co se s prvním stalo, rozhodl se, že maso ode mě přijme. Ovšem, Tiger's Blessing znamená, že mě nesežere po dobu dalších 10 minut. A to není úplně moc, takže nashledanou. 16. den ráno jsem šel zkontrolovat úrodu a zjistil jsem, že celý záhon byl plný slimáků. Hej, vypadni. Fuj. Do večera jsem také konečně dokončil střechu a dokonce jsem postavil i komín. A upřímně jsem s tím docela spokojený. Taky ke mně zavítala nezvaná návštěva. A tak jsem tady pány vyprovodil, jak se sluší a patří. 18. den. Čas znovu málem umřít. A to nejenom jednou, ale dokonce dvakrát. Došlo mi, že takhle to asi nepůjde, a tak jsem prostě jednotlivé spawnery vždycky podkopal a všechny moby jsem vyzabil přes jednoblokovou díru. No a nakonec se povedlo. A já jsem tak 18. den dobil baraků v dungeon a získal celý jeho zlatý poklad. A tenhle creeper dělal, že mě asi nevidí. Ní, na tebe nám čas. Také jsem zprovoznil rozbořený portál vedle vesnice a vypravil se poprvé do nedru. Spawnul jsem se uprostřed toho nejhoršího netherbiomu, který vůbec je, a hned jsem si všiml velmi zvláštního moba. A ten po mě začal házet svoje vlastní děti. Tohle je ten nejhorší rodič na světě, vat. Také jsem si všiml, že z lávy stoupal podivný proud plamenů nebo něco takového. 20. den jsem také našel pekelnou bastilu. Nicméně mým hlavním cílem bylo najít Nether Fortress. Místo toho ale 21. den něco našlo mě. Tenhle mob se jmenuje Dropbear a podívejte se, jak je tahle věc rychlá. Po chvíli jsem Nether Fortressku ale našel, pobral jsem Netherwarty, nafarmil nějaké ty Blaze Rody a 22. den jsem zamířil zpět k domovu. Jelikož jsem si chtěl udělat enchanting table a v džungli moc krav úplně není, jedinou mou možností bylo najít stronghold a knihy tak získat v tamní knihovně. Vykraftil jsem si tedy ender oči a ještě tu noc jsem zamířil směrem ke strongholdu. Když jsem chtěl překročit řeku, úplně jsem zapomněl na to, že zdejší vody jsou totálně přeplněné piraněmi a málem mi to stálo život. Když oko začalo klesat,
Začal jsem kopat přímo pod sebe a zanedlouho jsem našel stronghold. Ty kráso, no tak to je aspoň stronghold, neaktivovaný. Bylo tu spousta truhel, ve kterých ale nic moc nebylo, a tak jsem zamířil rovnou do hlavní místnosti s portálem. Ten jsem otevřel, ale na draka je pořád ještě trošku brzo, a tak jsem zamířil prohledávat místní knihovnu. Chvíli jsem se po rozlehlém strongholdu ještě rozhlížel, ale nic moc dalšího tam už nebylo, a tak jsem vyrazil zpět k domovu. Hned po příchodu jsem začal se stavbou platformy, kde bude enchanting table ležet, a celý 24. den byl věnován enchantování. Začal jsem se totiž připravovat na sesazení Baraka z jeho trůnu. A jelikož Barako doslova ovládá síly slunce, enchantované věci jsou naprostým základem. Také jsem si vycraftil pár zlatých jablek a večer jsem věnoval výzdobě svého obydlí. A já jsem s ním spokojený. Poslední, co mi zbývalo, bylo uvařit lektvary. Na ty jsem ale bohužel neměl dost blazerodů, a tak jsem se znovu musel vydat do nedru. Tam jsem byl samozřejmě hned napaden, a také jsem si znovu všimnul podivného sloupce plamenů vycházejícího z lávy. Rozhodl jsem se tedy jít zjistit, o co se jedná. A pak jsem málem dostal infarkt. What the fuck, kámo. Takže prostě v lávě plavou nějací kostlivý hadi, super. Co to sakra je, kámo. Ten týpek mi doslova rozkous masku. What the fuck. A když jsem se konečně dostal do fortresky, kromě blazerů jsem farmil taky nějaké vítrkosti. Ty se budou později hodit. Když jsem měl všeho dost, zaměřil jsem opět domů, začal jsem s vařením lektvarů a tohle požehnání bylo Barakovo poslední. Dnes je ten den, kdy osvobodím tento lid. Vypadalo to, že to bude velmi rychlý proces, ale potom se stalo něco, co jsem absolutně nečekal. Probral jsem se až večer a Barako byl pryč. What? Kde je? WTF, on prostě zmizel. Kus od vesnice jsem si ale všiml prapodivného světla. 28. dne jsem se tedy ke světlu vydal a nevěřil jsem vlastním očím. Na místě se tyčila obrovská majská pyramida. A potom jsem to zaslechl. Jo, tak on se sem portnul. A tak jsem tedy jeho veličenstvo stylově pozdravil. Bitva trvala doslova celý den a Barako se navíc bránil jakýmsi kouzlem, díky kterému ho nešlo absolutně hitovat. A tak se dostal ke slovu můj luk a večer 28. dne jsem svrhl Baraka z jeho trůnu. Jediné, co po něm zbylo, byla tahle maska. Když jsem si ji nasadil, zjistil jsem, že pomocí téhle masky můžu vyvolat svoje vlastní vojáky. A tak jsem se stal novým náčelníkem tohoto kmene. Problém ale byl ten, že všude chodili za mnou a to nebylo úplně praktické. 29. den ráno napadli vesnici tihle obří jedovatí mravenci. Rychle jsem se s nimi vypořádal, ale bohužel pro má prasata už bylo pozdě. Co to sakra bylo? Zbytek dne jsem strávil prohledáváním okolí, ale nikde jsem žádné další nenašel. Také jsem si ale vzpomněl, že během toho, co jsem bojoval s Barakem, jsem se v jedné fázi propadl dovnitř pyramidy. Ta pyramida byla dutá. A tak jsem 30. den vyrazil na průzkum interiéru této tajemné stavby. Vevnitř nic moc nebylo, ale všiml jsem si několika páček a po chvíli zkoušení různých kombinací se otevřelo tajné schodiště do podzemí. Z dola se ozývaly podivné zvuky a zlověstný smích. A už z dálky bylo vidět, že místnost je plná kamenných soch. Nebyly to ovšem jen tak obyčejné sochy. Byly to všechno skamenělý mobové. A tak jsem dolů vyslal špeha. Ten to ale v mžiku otočil a utíkal nahoru. A tak mi bylo jasné, že cokoliv je tam dole, určitě to nebude nic hezkého. A tak jsem si radši vykraftil masku. Chvíli jsem se proplétal mezi skamenělými moby, když v tom jsem to uviděl.
podzemní část téhle pyramidy obývala bajná Gorgona. Stačí jeden pohled do očí tohohle stvoření a nezbyde po vás nic více než kamenný obtisk toho, co jste kdysi bývali. Jelikož jsem ale měl masku, nemohla mi vůbec nic a byla z toho tak zmatená, že se dokonce ani nepokoušela bránit. Tohle bylo až moc easy. Když byla Gorgona po smrti, mohl jsem si konečně sejmout masku a v tom jsem to spatřil. Zlato schované na dně dungeonu byl jen zlomek Barakova veškerého bohatství. Druhou půlku totiž hlídala v podzemí právě Gorgona. A já se tak zmocnil celého Barakova pokladu. Nadšený jsem se vracel do své vesnice, ale už z dálky byl cítit kouř a když jsem se dostal blíž, celá vesnice byla v plamenech. Co se tady sakra stalo? Ne, moje bejska! Vůbec jsem nevěděl, co se děje, když v tom jsem spoza stromů zahlédl původ této katastrofy. Do vesnice totiž přiletěl drak. Absolutně jsem nevěděl, co mám dělat. Moje 30denní práce byla celá v plamenech. A tak jsem se prostě proti drakovi naslepo rozběhl, což málem skončilo mojí smrtí. Drak mi jediným máchnutím pařátu rozdrtil kalhoty a mně tak nezbylo nic jiného, než vzít nohy na ramena. Bloudil jsem džunglí celou noc, až jsem nakonec došel k prapodivné stavbě. Co to sakra je, to vypadá... Vypadalo to jako obří kamenný trůn. A hned pod skálou, na které stál, se rozkládalo tohle nádherné místo. A hned další den jsem tedy začal se zabídlováním. Bylo potřeba vysekat pár stromů, a taky samozřejmě vytrhat plevel. A také jsem začal se stavbou svého nového přístřešku. Ve volných chvílích jsem krmil opice, a taky jsem mezi stromy našel krávy. Tyjo, vás bych teda nečekal, no paráda. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Následujících několik dní bylo věnováno hlavně stavění a průzkumu okolí. Rozhodl jsem se, že tentokrát nepostavím jenom jednu budku, ale že postavím rovnou celou stromovou vesnici, kde budu bydlet sám. Později jsem také našel ovce a taky jsem zjistil, že z kusu těch mrtvých obřích mravenců se dá udělat brnění. Což se docela hodilo, jelikož už jsem půlku brnění měl rozbitou. Následující dva dny jsem strávil v podzemí těžením nejdůležitějších surovin, jako třeba železo nebo diamanty. No a když jsem měl všeho dost, pokračoval jsem ve stavbě své stromové vesničky. Dokud mě teda opět nevyrušili tihle otravní mravenci. Pokaždé jich přišlo více než minule. Jestli to takhle půjde dál, tohle místo za chvíli bude stejně neobyvatelné jako moje první základna. Ale i přesto všechno musím prostě uznat, že je tady krásně. Stavební práce pokračoval i následující den, ale v noci mě čekalo velmi milé překvapení. Potkal jsem svého prvního zombie villagera. Upřímně jsem už ani nedoufal, že bych tady mohl založit vesnici. Nyní tu ale byla naděje, a tak jsem neváhal ani chvilku a hned jsem na něho mrsknul intek. A tak byl zrozen Chat. Jelikož mi začalo docela rapidně docházet jídlo a zvířat bylo málo, rozhodl jsem se následující dva dny věnovat stavbě vyvýšeného záhonu, ke kterému bylo samozřejmě zapotřebí postavit i most. A když bylo všechno hotovo, pokračoval jsem ve výstavbě vesnice. A pravděpodobně bych v tom pokračoval i dál, kdybych nebyl vyrušen opět těmhle otravnými mravenci. To už mi ale došla trpělivost a tak jsem se další den vypravil směrem, ze kterého přilezli a byl jsem odhodlán tyto škůdce jednou provždy zničit. A po chvíli jsem uviděl vstup do mraveniště. No a hned u vchodu seděl ten největší mravenec, kterého jsem tady zatím viděl. Tohle byla jejich královna. Nestrácel jsem tedy ani chvilku a rovnou do ní začal střílet. Ovšem, zdálo se, že jí víc zajímá tahle masožravka než já. No a potom se prostě zahrabala pod zem a celý vchod do mraveniště byl pryč. Po chvíli jsem ale našel vchod druhý a tentokrát už se mi nezahrabeš. Jo, to jsem si myslel do té doby, než jsem narazil na tyhle škorpionů podobný stráže, nebo co to vlastně je. A jestli tohle nebylo štěstí, tak už fakt nevím co. Nicméně po celodenním souboji královna padla. A tak jsem v mraveništi pozbíral vše, co by se mi potenciálně mohlo hodit. A s plnými kapsami a klidem v duši jsem se vracel domů. Konečně jsem se té havěti zbavil, tyjo. Další den jsem našel tuhle prapodivnou jeskyni, která nejenže byla celá zatopená, ale z jejich hlubin vyplouvaly tyhle podivné ryby. A tak jsem si jich pár nachytal
a taky jsem si dokraftil zbytek tohohle mravenčího brnění. Jelikož můj krokodýlí chestplate na tom byl, řekněme, ne úplně dobře. Jo, a taky jsem si ochotil slona. A první, co udělal, bylo to, že zaběhl do výběhu s ostatními zvířaty. A tak jsem se mu rozhodl přivést i kamaráda. Čtyřicátý sedmý den byl důležitým dnem. Zjistil jsem totiž, že u mojí základny žijí orly. Hned jsem si chtěl jednoho ochočit. A zjistil jsem, že orly milují olej z těch divných ryb, které jsem našel v té zatopené jeskyni. Takže jsem celou jeskyni vymlátil. Jo, soustředil jsem se na to až tak, že jsem zapomněl, že vlastně potřebuju dýchat. No a když jsem jich měl dost, tak jsem 48. den množil muchy. What the fuck? Jo, tu druhou muchu jsem se dovnitř pokoušel dostat dobrých 10 minut. A do dneška nevím proč. Nicméně večer jsem si tedy vykraftil sokolnickou rukavici, nebo jak se to jmenuje. A další den jsem se konečně vydal k místu, kde jsem orly poprvé viděl. A vyšlo to. Měl jsem svého vlastního orla. Jest, mám orla, kámo. Počkej, tady byl ještě ten druhý. Zkusím ještě toho druhýho. Vlad, však ještě před chvílí to byl. Svého nového kamaráda jsem tedy odnesl domů, kde jsem mu vyrobil tuhle slušivou čepičku. A hned uvidíte k čemu. Tahle čepička umožňuje to, že z jeho pohledu vidím jako z vlastního. Což je neskutečně super a hrozně se mi to líbilo. Po chvíli letání jsem se ale rozhodl, že se k jezírku vypravím znova a ochučím si alespoň ještě jednoho orla. Tyjo, ale to tady mega pěkný místo, vůbec se nevím, že se tady zabydleli. Tady ten podvodní tunel je úplně super, to bych tady mohl přestavit nějak. WTF, co to? No, OK, tak je po mně. To si děláš srandu, kámo, co to bylo? Tak už je mi asi jasný, kam zmizeli ti ostatní. What? No dobrý, ještě mi něco jedovatýho píchne. Kámo, toto je nejhorší jezírko na světě, sem už se nikdy nevrátím. Po této traumatizující zkušenosti to chtělo nějaký oddech. A tak jsem večer pozoroval tuhle muchu, jak zaživa okusuje tyhle zombíky. Jestli se to teda dá říct. Přece jenom jsou to zombíci. Po dnešním zážitku s piraněmi jsem ale věděl, že bez enchantu to dál nepůjde. A tak jsem se ještě tu samou noc vydal směrem k vesnici, odkud mě před 20 dny vyhnal ten strašlivý drak. Na místo jsem dorazil 50. den a opravdu to nebyl příjemný pohled. Tohle bylo z mé bejsky, jo, no tak to je super, tyjo. Nezdálo se, že by drak byl někde blízko, a tak jsem z trosek své základny vybral to, co by se mi mohlo potenciálně hodit, a taky jsem si nakrl trochu toho malovaného dřeva. Stejně už tady nikdo nebydlí. Ve vesnici jsem i přespal, ovšem druhý den mi to nedalo. Přece jen mě tenhle drak připravil o domov, který jsem budoval 30 dnů. A tak jsem se vydal po spálené stopě a po pár desítkách bloků jsem tu bestii našel. Tohle máš za můj dům, svině. OK, tohle nebyl dobrý nápad, tohle nebyl dobrý nápad. Naštěstí drak odpočíval nedaleko barakovy pyramidy a to byla moje záchrana. Teda aspoň do doby, než se do ní drak začal probourávat. Stáhl jsem se tedy do podzemí a pro jistotu jsem si vykopal záchranný tunel. To ale draka samozřejmě nezastavilo a pokusil se rychle dostat i dolů. Ale můj luk byl naštěstí rychlejší. A já tak zabil svého prvního draka. Ty kráso, to je spoušť, WTF, však z té pyramidy nic nezbylo. Další dva dny jsem strávil běhání tam a zpátky, stěhováním všech mých starých věcí do mé nové základny. A při druhé cestě jsem potkal tohohle kolibříka. A tak jsem ho samozřejmě vzal sebou. Pak jsem zase krmil tyhle muchy. Seriózně, řekněte mi, kdo si prostě v pokoji množí muchy, a když mě sem jedna vlítne, jak se můžu zbláznit. No nicméně, 53. den jsem kolibříkovi sehnal i kámoše. Díky výpravě pro mé staré věci jsem konečně měl prostředky na to vyléčit čeda. A tak se také stalo. 54. den jsem také začal pracovat na nové místnosti pro Enchanting Table a potom jsem byl napaden. Aha, takže hnedka jak tomu vesničanovi položím postel, tak začne raid. No tak to je super.
Pokračoval jsem ve stavbě enchanting místnosti a když bylo hotovo, vykraftil jsem si ještě luk z dračích kostí a z dračích šupin jsem si vykraftil také nějaké části brnění. No a potom jsem se už jenom pustil do enchantování. Následující den jsem vzal ty mravenčí larvy, který jsem vyhrabal z toho mraveniště vedle vesnice a založil jsem 3 nové kolonie. Následně jsem se vypravil do dolů, ale pod schody jsem zaslechl hluk. A ani nevíte, jak moc rád jsem byl, že jsem tento hluk neignoroval a nešel dál. Našel jsem totiž druhého zombie vesničana. A tím pádem jsem mohl konečně založit vesnici. Rychle jsem tady druhého vesničana vyléčil. No a když byl opět mezi živými, začal jsem pro ně kopat větší příbytek, ale pak se stalo tohle. Vůbec jsem si neuvědomil, že na sobě mám efekt Bad Omen. A tak hned, jak jsem vesničanům položil postele, začal raid. První vlny byly celkem jednoduché a o většinu pillagerů se postarala samotná džungle. Ovšem s každou další vlnou bylo pillagerů více a více, až nakonec přišel dokonce Ravager, který ovšem zapadl do ohrady s mými zvířaty, kde byly mimo jiné i sloni, a to se mu stalo osudným. Sloni jsou prostě OP, kámo. Taky to byla snad jediná příležitost, kdy tyhle masožravky byly k něčemu jinému, než k tomu, že jsou prostě otravní. More, ty jsi však naspíděnej. Díky. Raid trval celý den, ale se sumrakem přišel ten největší nájezd. Ty vole. Kámo, kolik tady je? A já byl vyhnán až ke břehu jezera. Ne. Naštěstí se mi přemohlo. Pak jsem si musel splnit achievement. A zbytek nájezdníků jsem našel zapadaných v téhle díře. A s úsvitem 60. dne jsem vyhrál tento raid. Následně jsem si oenchantoval svoje nové dračí brnění. A abych si po tak náročném raidu odpočnul, vzal jsem svého orla a celý 60. den jsem strávil létáním kolem své základny. Když jsem se ovšem se soumrakem vracel domů, stalo se něco, co ani nejde popsat slovy. Byl jsem zhozen do vody touhle masožravkou a mého nebohého orla vtáhly divoké proudy. Ne, pojď nahoru. Prosím, pojď nahoru. Usilovně jsem se ho snažil vytáhnout k hladině, ale marně. Proudy byly moc silné a já svého orla nedokázal zachránit. Byl jsem z toho opravdu dost smutný a upřímně jsem po tomhle incidentu tento svět nehrál asi 3 další dny. Když jsem se opět připojil, věnoval jsem se hlavně vesničanům. S Chadem se mi povedlo vytradovat Protection 4 knížku a z druhého jsem udělal farmáře. Také jsem vesnici propojil s horním patrem a přidal jsem dalších několik postelí, aby se vesnice mohla plynule rozrůstat. 63. den jsem ale při noční procházce v džungli na něco narazil. Zarazilo mě, když jsem před sebou uviděl popel. A potom jsem v korunách stromů uviděl dračí hnízdo. Další drak, no tak to si děláš srandu. Zamířil jsem tedy k domovu připravit se na další bitvu. Oenchantoval jsem si nový diamantový meč. Svého farmáře jsem vylevil tak, aby mi prodával jablka, která jsem následně proměnil na jablka zlatá. No a když jsem měl vše, co jsem potřeboval, vydal jsem se vstříc druhému boji s drakem. Když jsem dorazil na místo, hned jsem si všiml, že se jedná o úplně jiného draka, než který napadl moji vesnici. Tenhle neplival oheň, ale plival blesky. Očividně jsem ho ale nezajímal natolik, aby se obtěžoval slézt dolů, a tak jsem se musel já vystavit nahoru. Drak mě pochopitelně ve svém hnízde úplně nechtěl, a tak mě jedním máchnutím skopnul dolů, flusnul mi na hlavu, tak jsem se vystavil nahoru a oplatil mu to. Teda, jak se to vezme. What? Ne. Ty kráso, kámo, jak jsem tohle přežil. To už ale draka naštvalo natolik, že sletěl z hnízda dolů. Nicméně byl už tak vysílený, že stačil pouze jeden hit lukem a bylo po představení. Ještě jsem vybral jeho hnízdo, kde teda nic moc nebylo. A pak jsem vyrazil k domovu, kde jsem si konečně vykraftil celé dračí brnění.
a jeho hlavu jsem si pověsil na zeď jako trofej, vedle hlavy toho prvního draka, kterého jsem zabil. Potom jsem tradoval s vesničany do té doby, než mi nabídli mending, a taky jsem si vyrobil dračí flétnu, a rovnou také dračí roh. Pak jsem ze dvou slonů udělal tři, vylepšil jsem svůj krumpáč a meč na maximum, a také jsem našel nějaká prasata, a tak jsem je hned vzal domů. Následující dva dny jsem strávil v podzemí a těžil jsem vše, co mi přišlo pod ruku. Potom jsem ale našel něco jiného. Ty kráso, to není možný, nice. Tohle byla dračí jeskyně. Ano, draci se sice vyskytují na povrchu úplně běžně. To jsou ovšem draci maximálně třetího stádia. Draci čtvrtého a pátého stádia se vyskytují pouze v podzemí, právě v takovýchto dračích jeskyních. A já jednu našel. Na boj s tak obrovským drakem jsem ale ještě nebyl zdaleka připravený, a tak jsem to otočil a zamířil k domovu. Když jsem se vykopal na povrch, venku řádila ohromná bouře, a tak jsem se rozhodl přečkat v blízké jeskyni. Bohužel jsem ale nebyl první, kdo měl stejný nápad. Co to sak... Nějaká anakonda přerostla, what the fuck, hej. Jakoby nestačilo to, že tenhle had plival kyselinu, pokaždé, co jsem mu usekl jednu hlavu, mu narostly dvě další. A potom, co jsem opět málem umřel, jsem si šel teda vygooglit, jak se to má dělat. Zjistil jsem, že tenhle had jde zabít pouze, pokud hoří. Flame look asi nestačí nebo co, a tak jsem nabral do kyblíku lávu a šel jsem toho plaza dodělat. A fungovalo to. Sice jsem musel sežrat několik zlatých jablek, ale pořád lepší než umřít. Když bylo po všem, zamířil jsem směrem k domovu a na dalších několik dní jsem se pustil do tvrdé práce. Lepší než almužna, lepší než lup. Postavil jsem druhý vyvýšený záhon, tentokrát na mrkve, zbytek dřeva jsem vždycky prodal tyčkařům a potom jsem si v lese všiml podivné chlupaté koule. A pak dokonce druhé. Co se tady válíš? Aha, ukázalo se, že to byli jaguáři. A tenhle úplně nebyl nadšený z toho, že jsem ho vzbudil, a tak útočil na všechno kolem sebe. A pak mi taky došlo, proč jsem doteďka žádné jaguáry nepotkal. Nicméně jsem si všiml, že ten, kterého jsem uviděl jako prvního, tam nebyl úplně sám. Měl totiž i mládě. Tak jsem vzal nějaké maso, no a když jsem se vrátil, ten velký jaguár byl prostě pryč. Ne, že bych o tom něco věděl. Rozhodl jsem se tedy, že si jaguáří kotě ochočím. Přinesl jsem si tedy vodítko a odvedl ho sebou domů. Věnoval jsem mu celou jednu stromovou budku a očividně se mu líbila, protože se hned spokojně rozplácl. Budeme mu říkat třeba Bagheera, jako z knihy Džunglí. Opět jsem se vydal pokračovat v práci, no a když jsem další den večer šel Bagheeru zkontrolovat, zjistil jsem, že trošku povyrostl. Nicméně se nezdálo, že by ze mě byl úplně nadšený. What? Kamu, proč na mě útočí? What? Vem si maso. Hej, a tak... Co ti je? To se mi nějak nezdá, že by mě úplně protektoval, hele. No co, každý někdy máme jeden blbec. Několik dalších dní jsem strávil vysekáváním pozemku v okolí mé základny, abych ho následně mohl obehnat hradbami a vyhnul se tak dalším nepříjemným překvapením, jako třeba divoký jaguár. Úsvit 80. dne. Zrovna jsme tady s kolegou snídali, když v tom jsem si v dálce někoho všiml. Hele, kočovník, nice, tyjo. Tak co prodáváš, šéfe? Koupil jsem od něho nějaký divný červy, ale hlavně, prodával sombrero. Pak jsem těžil diamanty. Mohli byste říct, že jsem diamantový čávo. Když byl celý pozemek obehnán hradbami, pustil jsem se do stavby nové vesnice, kam v budoucnu přesunu svoje villagery. Aby nemuseli být zavření v té kamenné díře. Potom jsem si ale všiml, že mám docela dost rozbité věci. Hlavně tedy brnění. A tak jsem od villagerů nakoupil hromadu knížek s enchantem Mending, postavil jsem další tři domy a vydal jsem se do Nedru, abych si pomocí XPček z kvarcu opravil brnění. Velmi rychle jsem ovšem zjistil, že zas tak rychle to nebude, a tak jsem se na to vykašlal. Potom jsem si ale všiml těchhle divných ptáků. Ti na mě samozřejmě začali bezdůvodně útočit, nicméně mi skoro nic nebrali a navíc jeden z nich dropnul tohle srdce, ze kterého se, jak jsem později zjistil, dá uvařit dost dobrý lektvar. A když už jsem byl v Nedru, rozhodl jsem se zabít i jednoho toho kostlivého hada. OK, tohle bylo easy. Pořád jsem ale nevyřešil problém s tím, kdy získat XPčka na opravu brnění. A pak mě to napadlo.
Největší množství XPček, které za raz můžete ve hře dostat, je zabití Ender Draka. Už byl skoro den 84 a tak jsem si řekl, že je pomalu na čase, a tak jsem zahájil přípravy. Uvařil jsem si lektvary jako Strength a Slow Falling, a z toho Soul Heart jsem si uvařil Potion of Lifesteal. Ten dělá vlastně to, že damage, který nepříteli uberu, se mi přičte jako životy, takže jsem prakticky nesmrtelný. No a po doplnění zásob zlatých jablek jsem se vydal ke Strongholdu. Ok, jdeme na to. Poušny, tak a jdeme. Kamo, proč tu jsou medvědi? What? No tak aspoň se dobře najím. Zničil jsem tedy jeden Ender Crystal po druhém a upřímně, ve srovnání s tamtěmi dvěma draky je tenhle celkem hračka. A tak to byla víceméně jen otázka času. Jedinou komplikací bylo to, že mě vždycky odpalil tak 50 bloků do vzduchu. A když byl už drakův život nebezpečně nízko, natáhl jsem svůj dračí luk a jediným výstřelem jsem tento souboj ukončil. Ještě jsem sebral vajíčko a vydal jsem se domů povečeřet to čerstvé medvědí. Krom toho, že jsem si opravil skoro celé brnění, jsem také získal docela dost levelů. A tak jsem si z dračích a vytrkostí vykraftil nové věci a pustil se do enchantování. No a s takovými věcmi už jsem si na toho stage 5 draka bez problému troufnul a tak jsem se 85. den vypravil ke dračí jeskyni. Když jsem dorazil, vypil jsem si poušny, prokopal se dovnitř a hned jsem začal do draka střílet. Pak jsem si ale uvědomil, že mám shadery a nic bych neviděl, takže jsem se rychle odpojil a shadery si vypnul. Drak mi ale dával daleko větší damage, než jsem původně očekával, a já začal panikařit. Zběsile jsem kolem sebe začal rozhazovat perly, a aby toho nebylo málo, ještě k tomu mě klasicky kickl server. Nějakým zázrakem se mi povedlo odportovat pryč, ovšem drak mě hned našel. Tak mě znovu kickl server, nicméně když jsem se připojil zpět, stačila už jenom jedna rána a drak padl. Byl to sice dost chaotický boj, ale upřímně jsem rád, že jsem to aspoň přežil. Když jsem lootil drakovo mrtvé tělo, kromě kostí, šupin a masa z něho vypadlo ale také něco jiného. Bylo to dračí vejce. Nyní jsem si mohl vychovat svého vlastního draka. Mimochodem, jíst maso bleskového draka nedoporučuju. Ještě jsem v rychlosti vybral čestky a vypravil se zpět k domovu. Jen tak pro srovnání, tyhle dvě hlavy patřily drakům třetího stádia. A tohle je hlava draka pátého stádia. Mora je hlava jak boiler. Následně jsem postavil platformu pro dračí vejce a nyní už stačilo jenom čekat na bouři. A také jsem si vykraftil z brusu nové brnění z modrých dračích šupin. Šel jsem ještě zkontrolovat svého jaguára a ten už na mě dokonce neútočil. Hele, on už nekouše. Nice! Asi se mu předtím nelíbilo být přivázaný. Také jsem si vykraftil dračí hůl, vylepšil svoje nové brnění a jelikož začalo pršet, byla už jen otázka času, než se drak vylíhne. A tak jsem drakovi šel připravit malou svačinku, aby hned jak se vylíhne, mohl co nejrychleji vyrůst. A 86. den v noci se to stalo. V klidu jsem si tak sázel brambory, když to najednou uhodilo blesk a drak byl na světě. No a já samým nadšením spadl až úplně dolů. No ale upřímně, divíte se? Měl jsem teď svého vlastního draka. Rozhodl jsem se ho pojmenovat Rhaegal. Kdo ví proč, napište mi to dolů do komentářů, dostanete srdíčko. Nakrmil jsem ho těmi dračími pochoutkami, co jsem pro něj vyrobil, ale bylo mi jasné, že aby dosáhl pátého stádia, bude jich potřebovat daleko, daleko více. A tak jsem teda přesouval tohle mraveniště. Jo, někdy úplně nepobírám svoje myšlenkové pochody. Nicméně další den jsem tedy oplotil celou vesnici a také jsem postavil daleko větší ohrady pro svá zvířata. No a když bylo hotovo, odvedl jsem zvířata do jejich nových domovů a když bylo postaráno o přísun masa, mou hlavní starostí nyní bylo sehnat kosti. Vypravil jsem se tedy zpět do dračí jeskyně prohledat úplně všechny čestky, ale ani to mi nevystačilo na více než 15 dračích žrádel. Jakoby nevím, jestli bych ho v téhle velikosti ještě úplně uzvedl na rameni. 90. den jsem také našel nějaká kuřata, což bylo super, protože to je další zdroj masa, ovšem masa jsem nedostatek opravdu neměl. Opravdovým problémem bylo sehnat kosti. A tak jsem se vypravil do Nedru, abych v tom Soulsendovém biomu, kde se spawnují skeletoni, nějaké kosti nafarmil. Ovšem velmi rychle jsem zjistil, že se jich tam až tak moc úplně nespawnuje. A navíc mi ještě někdo smál. Ty si mi směš? Nikdo se nesměje! Nikdo!
nesmě, smě, smá! Nesmě, smě. Potom jsem si ale uvědomil, že ten kamenný trůn, který mám nad základnou, je vlastně také jeden velký dungeon. A tak jsem v prvním patře našel tenhle spawner na obrněné skeletony a strávil tam několik dalších dní. A ještě dobrou chvíli potom jsem v hlavě slyšel chrastění skeletonů. Také jsem slepicím postavil tento kurník a potom také tuhle strážnou věž. No a 95. den proběhla velká jatka. Ze všeho masa a ze všech kostí, které jsem měl, jsem vykraftil dračí žrádlo a pořádně jsem svého draka vykrmil. Kámo, on je úplně obrovský už, tyjo. Nicméně ještě stále mu zbýval kousíček do stádia 5. A tak jsem se opět vydal ke skeleton spawneru a 96. den Rhaegal dosáhl 5. stádia. Nasedl jsem mu tedy na hřbet a poprvé se vznesl. A asi nikoho nepřekvapí, že jsem lítal celý den a vlastně i celý následující. Letěl jsem kolem Barakovy pyramidy, tedy toho, co z ní zbylo, také kolem své staré základny. Ovšem k večeru 97. dne jsem našel něco, co jsem tu ještě neviděl. Tohle byla Kyklopova jeskyně. A tak jsem slušně zaklepal a pozdravil. Vevnitř nic moc nebylo, a tak jsem aspoň pustil ovce, které tam držel, a vypravil se zpátky domů. 98. den jsem už jen pracoval na detailech, no a potom už jenom zbývalo přesunout villagery do jejich nové vesnice. A tak se také stalo. A vypadá, že se jim to dost líbilo, protože se hned začali rozcházet do svých nových domovů. No a když bylo o vše postaráno, odebral jsem se ke spánku i já. No a z týden ráno mi to doplo. Do téhle džungle jsem se dostal, když do portálu uhodil blesk. No a já jsem nyní měl draka, který blesky plival. A tak mě něco napadlo. Nasedl jsem na Rhaegala, naposledy jsem obkroužil svoji základnu a vydal se směrem k tomu kruhovému portálu. Tady to je. To je to místo, kde to před 100 dny všechno začalo. Nicméně prvně bylo potřeba udělat pro mého draka místo. Buď teď, anebo nikdy. Pomalu jsem na hřbetě svého draka došel k portálu a poručil mu pál. Prosím, funguj. A fungovalo to. Portál se otevřel. Po 100 dnech se můžu vrátit domů. Naposledy jsem tedy Rhaegalovi zahrál na dračí flétnu a vstoupil jsem do portálu. Cože, kde to jsem?